Zrovna zvoní pražské zvony. Tak já jsem včera podala včera byla botanická pěkná paní za topku. Maxová tam sedí. Ukažuje. Takže dnešní odpoledne je v duchu hesla Hrajeme nejen pro první řady. Dámy a pánové, příjemný a krásný den tady v Pražské křižovatce. Jsem rád, že se s vámi opět vidím. Dobrý den, roku 2017. Je to už pátý ročník, máme připraveny pro vás tři kategorie a pozor, v závěru na vás čeká jedno velikánské, ale opravdu velikánské překvapení. No ale nebudu předbíhat, to si zatím nechám pro sebe. Já vím, že na každý začátek takové velké akce, jako je ta dnešní, tak se sluší přivítat všechny význačné a známé hosty, kteří zasedli tady v předních řadách. Já dnes udělám výjimku, protože budu představovat a vítat v průběhu dnešního odpoledne, ale dovolte mi, abych hned tady na začátku přivítal vás všechny, kteří jste přišli a se kterými jsme si už třásli rukama a fotografovali jsme se a vyměňovali jsme si nejrůznější úsměvy, krásné a ještě krásnější. Dovolte mi, abych tady hlavně přivítal vás, aktivní seniory. A poděkoval vám za to, že jste. A poděkoval vám za to, jací jste. Tak vítejte, aktivní seniori s námi.
Ale spravedlivá ředitelka nadace už na mě kouká, abych to přece jenom nezdržoval, tak začneme chvilkou krásnou, chvilkou plnou umění. Dámy a pánové, dovolte mi, abych přivítal sestry Havelkovy a jejich orchestr. Zpěvem trošku okrášet dnešní odpoledne. Budou to výhradní písničky let z let 30. a 20. Sestry Havelkovy, alias Anna Vávrová, Olga Vímová a Petra Kohoutová. Orchestr zůstává. Budete hrát fanfáry a tak, máte tam něco připraveného? Co? Máte připraveno? Zkusíme to? No jistě. No zkuste, přijde ředitelka nadace. Tak. Orchestr sester Havelkovy a přichází ředitelka pro jisté nadace za 70. Božena Jirkova. Zahýbuje za dlouho na pódium, ne teď. Pak od toho máte moderátora Boženko, aby vás přivedl do světého reflektoru. Božena Jirkova. Dobré odpoledne. Já myslím, Karel na začátku to všechno řekl, že tahle akce se koná tady kvůli vám. My se tady setkáváme vlastně po páté udělujeme cenu Senior roku. Ten projekt Sen, který jsme si kdysi vymysleli v nadaci, řekli jsme si, uměli jsme ukázat na to, jak žijí handicapovaní v téhle zemi, kontem bariéry, pojďme si dát takový úkol, že ukažeme, jak žijí seniori. Takže seniori vypadají dneska takhle, jako vy, takhle, jako já, ty nejsi. No, tak seniori od 50. Co? Jsem si myslel, že jsem mladice. No, asi se další.
No tak jsme říkali prostě zkusme to a to se nám povedlo, rozšířili jsme takovou myšlenku a našli jsme takový blázny po celé republice. Tady se dívám na Haničku z Prachatic, na Vilmu Zlou a na další. Všem bych vám chtěla podat ruku, to se nepovede, tak vás tady všechny vítám, jsem hrozně ráda a mám jedinou takovou prosbu, já nebudu vůbec dlouho už tady vyprávět. My budeme udělovat tu cenu, která, teď se mě v televizi ptala paní slečna redaktorka, to vlastně nemůže být vůbec objektivní cena, je to nezměřitelné. Někoho nominuje Svaz měst a obcí, někoho kraj, město, někoho klub senzačních seniorů, někoho někde klub důchodců, kde žijou, někoho hasiči, někdo lítá vysoko a skáče padákem. Prostě ta porota má strašně těžký úkol. A já to říkám proto, že pro mě je to vlastně jako nejtěžší týden v roce. Čtu si to a říkám si, všichni by měli přijít na pódium, ale opravdu, fakt všichni. A já bych vás chtěla poprosit, abyste neplakali ty, co na to pódium nepůjdete, přijdete za rok. To prostě tak je, tady jsou seniori, kteří říkají, budu to tak dlouho zkoušet, dokud nevyhraju. Takže tak to prostě je. Ceny dostanou jenom někteří, ale já vám všem chci říct, zůstaňte u toho, co děláte. Je to prostě krásná platforma, to vymyslela Hanka Rubenhautová z Prachatic. Je to krásná platforma, kterou jsme inspirovali, ale která dneska inspiruje nás. A myslím, že tahle společnost hodně se změnilo a bere na vědomí tuhle cílovou skupinu. To přeci my nejsme nějaký ubručený starý lidi. My jsme tak... Teď se podívejme, jaký jsme úžasný. Takže hezké odpoledne a ty ceny přijměte s radostí a bez smutku ti, kteří je nedostanete. Bude to příště. Ministerskému montonu, že jsem ministrině nedal fanfáru, ale tak to nevadí. To byla společná, že Boženka se rozdělí. Tak pojďte se, dámy, ať jste krásně vidět. Tak paní ministrině, řeknete také něco? Tak. Dobrý den, já děkuju za pozvání, všechny zdravím a já se taky vidím jako veselá aktivní seniorka. A co si dneska pro sebe uděláme? Teda takhle, co dneska teda uděláme pro ty z vás, kterým se teda říká seniori, když právě těžko říct, jak je to s tou hranicí, tak to potom my budeme mít, takže já si to určitě taky užiju. Děkujeme dvou aktivním, veselým seniorkám. Dámy, posaďte se. Ne, že byste to potřebovali, ten stoleček, ale máme to na jevišti, proč to nevyužít? No a my teď budeme, přátelé, uvádět osobnost do zlaté síně senu. Tak, já mám dát pokyn ke spuštění videa. Nic jsme nedomluvili, tak já dávám pokyn. Spustme video. Vidíme to od samého začátku. Dámy a pánové, profesor František Jeroud byl uveden do zlaté síně senu. Větší věcí, které jsem začal dělat, že se mi podařilo. To bylo i v Ústavu jaderného výzkumu, kdy jsem tam začal zvaní lidí ze západu. V době mé nezaměstnanosti, kdy jsem začal prostě organizovat sbírání peněz, já jsem, když se hýblové, sbíral pro ní peníze tady, než jsem odjel a slíbil jsem jí, že ruce, tak dělám to, co jsem dělal celý život. A tak když se tak ohlídnete po tom svým životě, dobrý život? Já myslím, že to byl život plný zajímavých věcí, plný takových výzev, které byly, a že se mi je více méně podařilo splnit. František
Tak pane profesore, krásná slova, krásné video. Hodně už jsme toho slyšeli, ale využijme toho, že je nás tady tolik aktivních seniorů a seniorek. A jak jsem viděl, někteří, jako třeba primátorka hlavního města Prahy, se k tomu i hrdě hlásí. Tak co byste doporučil nám, abych tak řekl, mladým seniorům, co dělat pro tu aktivitu a jak si udržet toho zdravého ducha i v tom seniorském zralejším věku? Myslíte mensana in corpore sano, zdravou mysl, zdravém těle. No, já jsem nikdy neměl čas. Já jsem vždycky dělal tolik věcí, že jsem některé věci zanedbával, ale myslím, že se dost věcí, které jsem začínal, podařilo. Možná, že i většina. A vznikla nadace Charty, byl přirozeně, tam byla hnací energie má, ale má slova a články padaly na úrodnou švédskou půdu. A Švédi posílali své 50-100 koruny na to, že jsme mohli potom podporovat několik desítek, dohromady to bylo přes stovku disidentů, kteří byli buď ve vězení, tedy jejich rodiny potom, nebo byli vyhozeni z práce a tak. Víte, já jsem to tady říkal, ale zopakuju to ještě jednou. Já si myslím, že když byl otec 43 začen gestapem, tak my jsme žili v podstatě stejně. A matka ještě posílala do Auschwitz a Mauthausenu potravinové balíky, které mu zachránili život. A to bylo díky tomu, že jeho pacienti a jeho kamarádi, jeho kolegové přicházeli a nechávali, nevím, jestli to bylo ve formě obálek nebo jak, mám je peníze a ta se ho mohla nejenom uživit dvě děti a platit byt, ale i posílat velké balíky. Gratulaci spolu s celým sálem nebudu sám. Dovolte mi, abych sem na pódiu pozval i ty, kteří vám za nás za všechny pogratulují. Bude to především paní Jiřina Šiklová, předsedkyně správní rady nadace Charty 77. Dobré odpoledne. Pan profesor Martin Bojár, člen správní rady nadace Charty a také člen správní rady nadace Charty Jiří Pospíšil. Dobré odpoledne. No a samozřejmě Bože Karilku a paní ministryně Michaela Marksová. Tak mě napadá, jestli ředitelka nadace nechce něco říct. Ale já myslím, že třeba řekne něco Jiřinka. Ale já musím říct, co mě říkal pan profesor Janouk, když jsme vlastně natáčeli to krátký video. On to tady neřekl a to mi přišlo líto. On mi říkal, ale Boženko, jakou cenu? Já jsem ceny přeci jenom vymýšlel a rozdával. Já nejsem vůbec zvyklý ceny dostávat. Prostě je to skromný, opravdu dobrý člověk, obrovsky inspirativní, protože mě tu charitu naučil a já jsem vždycky říkala, že my jsme spolu tuhle zemi učili charitě, je to pravda? Pane profesore, vy máte nehynoucí zásluhy. No. Zbírka na Kalko Míša, na kterou přispěli možná milion a půl lidí a koupili jsme stroj, který vyléčil tisíce pacientů. To bylo prostě aktivování národa, který byl otupělej po mnoha desítkách let. Ano. Tak já teda znám Frantu Janoucha opravdu mnoho let, osobně až po převratu, a jinak jsme spolu byli tedy v úzkém kontaktu přes ty všechny moře, protože on tam dělal nadaci Charty 77 a já zase něco zde, ale to, že dostane on tu cenu, to přede mnou tak utajili, že jsem se málo nedošla.
No, to je prostě bylo tak utajený, že to je hrůza. No, jinak jako Franta byl výborný, já vím, co dělal, dokonce bych ho musela opravovat, přes zítra na tento námět přednášet do Brna a pak teda do Bratislavy. A všechno v těchto dnech. Takže teďka teda vím dokonce, kolik těch lidí podporovala, kolik tam bylo, vyšla o tom knížka a mám to dokonce i v angličtině. Mohla bych ti napovídat, Frantu. V každém případě udělal si toho hodně a... Jeho alter ego, milovaná paní profesorka Ada Kolmanová, a musím říct si jako neurolog a z části jako psychiatr, že za každým úspěšným i neúspěšným seniorem, každou úspěšnou a neúspěšnou seniorkou vždy hledám toho druhého. A daleko častěji za úspěšnými seniory hledám a nacházím buď milující seniorku, 10 000 paní a po Čechách jsou ve stínu svých úspěšných mužů, a když není seniorka, tak většinou to bývá dcera nebo milující snacha. Takže Františku, mohu tě poprosit, moc hodně svoji milovanou Adu pozdravuj, předej tady s Václavem, malinký kornoutek, jsou v něm dvě elízy utržené ze stromu, který byl na světě dávno předtím, než Ada a ty jste začali být po tomto světě, a jsem přesvědčen, že ta Eliza bude ještě za dalších 100 let plodit jablíčka, možná pro tvá vnoučata. Upřímný dík a moc vám pozdravuji. Pane profesore, dámy a pánové, já jsem jako do třetice, jako sudička skoro tady. Já mám to štěstí, že jsem měl tu možnost vás osobně poznat. Bohužel ne tak dlouhou dobu jako moji předřečníci. Jsem teprve několik let ve správní radě vaší nadace, kterou jste vydupal a vytvořil ze mě. A musím říci, dámy a pánové, že každé setkání s panem profesorem pro mě je vždycky úžasný zážitek. Možná to někdo budete vnímat jako frázi, ale ono to opravdu tak je. S tímto člověkem sedět a hovořit o jeho životě, jak on sám říkal na plátně, život plný výzev, které naplnil, vstřebávat jeho obrovskou lidskou moudrost, ale také laskavost, to je pro mě jako pro mladšího člověka obrovská radost a obrovské štěstí. Tak vám za ten dar, pane profesore, moc děkuji. Za ten dar, že jsem měl tu možnost několik let s vámi pracovat v vaší nadaci a doufám, že se do budoucna budeme potkávat. Přeji pevné zdraví vám i vaší paní a musím říct, že jsem strašně hrdý na to, že náš národ má takové osobnosti, jako jste vy, a že vy jste tolik pro Českou republiku, český národ, Československo, kdo by totality udělal. Ty věci nejsou třeba až tak vidět, ale vaše charitativní činnost, vaše nadace, vaše úsilí v zahraničí je obdivuhodné a já jsem právě hrdý na to, že vás znám. Děkuji. Dámy a pánové, do zlaté síně Sensenu byl uveden pan profesor František Janou. Velká gratulace ještě jednou, pane profesore, od všech přítomných i nepřítomných. Teď pozor, společné foto. Pane profesore, úsměv. Děkujeme. Profesor František Janou, ještě jednou velké díky. Gratulujeme, děkujeme všem předávajícím. Je vlastně jeden z posledních lidí, kteří pamatují léta 30. a na nás 40. Já jsem poslední seniorka, který je 91 let. Už vám to ještě stojí na nohou. Snažím se, já jsem přišla pogratulovat všem těm oslavenkyním a oslavencům, kteří dneska dostávají ceny, a chtěla jsem říct, že existuje v Praze 96-letá básnířka, která by taky jednou měla dostat nějakou cenu a která už napsala druhou knížku, několik let už žije v centru Roca, a chtěla jsem vám jen tak na ukázku přečíst, co napsala. Když jsi šla polem, zpíval sedmihlásek.
a utíkal kolem plno mladých hlásek, běželi a smáli se a mizeli jak dým. Co život přinese a vezme si zpět, to potom ukáže dalších pár let. Buď klidný potůček nebo řeka, že člověk netuší, co ho čeká. Vezmi si sem a mazli se s ním. Stejně se rozplyne, tak jako dým. Kam to spěcháš, moje stáří? Jen se chvíli zastav, vždyť máš tolik tváří, veselou samou žert, pak zase smutnou, vem čer. Směj se i plač, ukaž všem, že čekáš nový lepší den, den plný vlaha a ptačích trilků, tak čekej ještě stáří, aspoň chvilku. Tak já stále hlavu svou, obrací mě za tvou, a jako krány pouští dvou do zemního vázanou, které klici můj naleznou, chtu jen stále za tvou, si nepočkou. Bez lidovců jižní mor, Florencí je bez nebe, bez zůvu ne a o tobie.